Ahoj přátelé, tak dneska se podíváme na další nabíječku, ta už je z kategorie takových jakoby drahých. Je to značka iCharger a model DX12. D znamená dual a X12 je, že to je nabíječka pro 12 článků. Tak já tady v těch balančních portech mám teda na levé straně 8 a na pravé straně 7 zapojených článků a to vlastně vidíme i na tom displeji teďka. Jo, takže 7 a 8 článků. Maximum teda je 12. No a tato nabíječka je vlastně v podobném stylu, jako jsme tady měli minule, ale říkám, je prostě dražší a zase o něco chytřejší. Tak, tady se můžeme podívat. Nám tady proběh cyklus nabíjení a vybíjení a my se teda můžeme podívat na nějaký ty data, který tam prostě ta nabíječka po sobě zachovala. A proto začínám tady tím, protože když potom se vrátím do menu, tak už bych tam ty data neměl a já vám je chci ukázat. Takže my si tady zmáčkneme třeba na kanálu 2 status, tady máme první okno vlastně napětí na článcích, druhý okno máme vnitřní odpor té baterie, je to samozřejmě započítaný zase s těma kabelama, takže tam můžou být nepatrný rozdíly, samozřejmě já jsem schopný si ty články změřit samostatně a vím, že mají všechny jakž takž stejný odpor na, já nevím, 1/10 miliohmu. Jo, tady potom mám, že se z ty baterky vybilo 37,029 Ah, že to trvalo 3 hodiny 43 minut a že se do té baterky nabilo zpátky 38,9 řekněme amperhodiny a že to trvalo 4 hodiny 43 minut. Tadyhle jsou pak nějaký další data, ty jsou nějaký jakoby souhrnný spíš, že jsme teda dobíjeli baterku do 355 V na článek a nějaký limity další. Takže to není tak až důležitý. A tady je potom vlastně každý článek, kolik jsme do něj dobili vyložení amperhodin. Jo, takže ty články byly částečně rozbalancované a teďka se vlastně zbalancovaly a tady vyloženě vidíme, kolik jsme nabili amperhodin do článku. Tohle jen tak žádná nabíječka nemá, takže proto mě přijde zajímavá. Jinak cenový porovnání, tam ty nabíječky čínský, dvoukanálový, i když tohle je teda taky Čína, ale řekněme hodně dobrá Čína, tak tam ta byla za 3000 korun i s poštou a tato je za skoro 10 000 korun i s poštou. Jo, takže to jsme trošku někde trošku jinde. No, takže já si tady dám stop, tady si dám taky stop, ty data se mi vymažou a vlastně na těch 2 kanálech, tak já si teďka můžu právě řešit, co s tím budu dělat. Takže když se dá třeba na jedničce start, tak se mi tady objeví, co chci za články nabíjet, takže já si můžu vybrat LiPo, LiO, nebo lithium ion, takhle LiFe, lithium high voltage, LTO, nickel metal hydride, nickel cadmium a další články. Dokonce to může fungovat i jako zdroj. Jo, takže to tamta nabíječka měla taky fungovat jako zdroj. Takže já si tam dám například to LiFe, to se vidíte, že jsem použil 32krát. A teď si tady můžu dát, že jestli chci nabíjet, ukládat, vybíjet, je tam napsáno to rack in, to je vlastně, že se to zpětně bude ukládat do ty baterie, jak já to mám. A
napravo vidíte, že mě nezajímá. Tam je ignore, nezajímá mě kapacita, počet článků je automaticky podle balančních kabelů, 10 A, že se to bude vybíjet a 2,6 V na článek. Jo, takže až to docílí těch 2,6 V, tak potom dokonce si tam jde nastavit, při jakým proudu vy chcete, aby se ta baterie, jak to mám říct, nebo ta nabíječka odpojila od ty baterie. Jo, jestli při dosažení prostě při 10 A a už by to padalo pod 2,6, tak se to vypne hned. A nebo to může automaticky ubírat ty ampery třeba až do 0 a tím pádem z ty baterky vytáhnout úplně všechno. No, pak tady je cykle, to znamená, že vlastně já tam mám nastaveno, že chci první vybít, potom nabít, že tam má být mezi tím 5 minut a že to chci jednou, zase počet článků automaticky a kapacita nás nezajímá. A nebo že můžu tadyhle jenom balancovat. Že ta nabíječka je takhle chytrá a na každém tomhletom programu, když bych to tak řekl, jo, tak si tam prostě můžete nastavit spoustu takových dat. Tak a vezmeme to teda zpětně dál. Takže tady máme nastavení článku, nastavení programu a když si dáme takhle exit teda a podržíme dlouhostředový čudlík. No, takhle uděláme exit. A tak se dostaneme do hlavního menu. Jo, a tady se zase dá nastavovat teda teploty a větráky, nějaký tóny, display, USBčko, s kterým jde nabíjet, takže tam se zase dá dát nějaký, řekněme, můžete si změřit nějaký kapacity, výstupní výkon tady je, vstupní limity, tam se třeba dá nastavit, do kolika vám to má nabíjet baterku, právě tu, přes kterou to mám, anebo si tam nastavíte, že to nemá umět zpátky rekuperovat a že máte jenom zdroj. No a pak tady je uložení a jazyk a kalibrace, teda ještě. Kalibrace jednotlivých portů. Jo, takže teď jsme si tak opravdu rychle probrali tu nabíječku. Ještě vidíte, že tam je nějaký servotester, já tyhle věci nepoužívám, neřeším to. Jo, a další věc, umí ukládat na SD kartu, to znamená, vy máte všechny data z každého článku a máte i grafy. Jo, takže vidíte, co se dělo při tom nabíjení, po případě vybíjení. Takže jsme si takhle ukázali další nabíječku iCharger. Za mě je to fakt jako už dost vysoký level těch nabíječek. Já jsem nepotkal nic chytřejšího zatím. Jsou i podobné značky, které možná umějí něco hodně podobného, ale třeba takhle jsem chtěl do 12 článků, respektive já bych chtěl klidně i do 16, ale takovou nabíječku já už jsem nikde nepotkal. Jo, takže zatím jsem koupil to nejlepší, co se v danou chvíli dalo, a když náhodou se objeví něco na trhu ještě zajímavějšího, tak určitě mě to bude zajímat. Recenzi jsem takovou žádnou jakoby na internetu neviděl, zase v češtině, tak aspoň o tom něco víte. Samozřejmě existují ještě další modely, to Dčko říkám je double nebo dual a to X12, ale existuje myslím X8 určitě, X10 taky a X12. Jo, a v obě existuje i v Dčkové verzi. A ty obyčejný X8 třeba, tak jsou za poměrně přijatelnou cenu. Jo, takže to je všecko. Kdyby vás něco zajímalo, tak to můžeme vyřešit pod videem, popřípadě na mě telefon. Mějte se hezky, čau.